Desítky obcí zmizely kvůli těžbě hnědého uhlí. Stalo se. Historii už nezměníme. Lidi, domy a památky na původní místo nevrátíme. Jedno ale můžeme. Můžeme tu pochmurnou historii doříct. Můžeme pozvat pamětníky a naposledy nechat ožít ta již neexistující místa. Obec Albrechtice byla zbourána začátkem 80. let. Nacházela se poblíž Černic a Horního Jiřetína cestou na státní zámek Jezeří. A jméno Jezeří nesla také již neexistující osada, která k Albrechticím patřila. Jsem Jaromíra Buštová, rozená Rydvanová, která s láskou vzpomíná na Albrechtice. Přistěhovali jsme se sem v roce 46 a bydleli jsme v místním Konzumu, kde tatínek prodával. Tady v Albrechticích byla docela ta obec taková soudržná, přestože lidi sem přišli ze všech končin republiky. Neznali se vůbec. Ale měli jsme tady vlastně všechno, co jsme tady potřebovali mít. Byla tady škola, školka, prodejna, ten Konzum, řezník tady byl, pekárna tady byla. Byli tady dva ševci, hodinář tu byl, holič a holička. Na Jezeří byla pošta. Tady v Albrechticích ze začátku, pokud existovalo Jezeří, pošta nebyla. A byl tam velký park hotel, kde byl taneční sál. To tady byly jenom takový jako malý sály, jako v bývalých hospodách. To bylo u řezníka, tam byl sál, kde jsme chodili cvičit, hráli jsme tam ping-pong, ale na Jezeří tam byla opravdu tělocvična v pěkném patrovém baráku, kde bydleli Drahošovi a tam jsme nacvičovali na všech sokolský sled v roce 47. A na zámku na Jezeří tam byl správce, jmenoval se Huňal. Ten měl dvě dcery, Zdenu a Marcelu. A správce pro tu Zdenku, která chodila s mojí sestrou do třídy, jezdil bričkou s koněm. A když nepřijel, tak pan řídící řekl: holky, vy jste dvě, odveďte ji na zámek. Mně bylo 6, sestře bylo 7. Já myslím, že v dnešní době by to vůbec nebylo možné, aby takovýhle 3 holky se vydali lesem takovou dálku sami. Ale tak to tady jako existovalo, bylo to tady všechno taková pospolitost. No pak se Jezeří zbouralo a protože v Albrechticích nebyl žádný sál, tak se tady postavil moderní kulturní dům s velkým sálem a pak byla tělocvična tam. Jinak jako spolky tady fungoval Tatran Albrechtice. To byl oddíl fotbalu a oddíl základní tělesné výchovy. Fotbal vedl Boublík a tu základní tělesnou výchovu já. A většině jsme se dohadovali, protože peníze žádný nebyly. Všechno bylo jako pro nás drahý, ale bylo to všechno tady jako v pohodě. Pak tady byl dobře zavedený svazarm. To mám jako i fotografie. Mám fotku, kde hrajeme ženský proti mužským fotbal. To byla akce veliká s průvodem tady. No, pak tady byl svaz žen. Ten dělal vítání občánků a tak. To jsem krátkou dobu tady taky byla předsedkyně toho svazu žen. No a bylo tady v Albrechticích asi s tím Jezeřím dohromady tak 600, bych řekla, lidí. 600 lidí, no. První písemná zmínka o Albrechticích je z roku 1352. Zakladatelem obce byl patrně Albert ze Žeberka. V roce 1787 stálo v Albrechticích 48 stavení, k roku 1846 již 65 domů s 505 obyvateli. Nejvyššího počtu obyvatel dosáhly Albrechtice v roce 1930, kdy zde žilo ve 133 domech 873 osob. V obci také stál kostel všech svatých. Tak paní Buštová, tady jste bydleli tedy? Tady jsme bydleli. To jsou stromy z naší zahrady, starý jabloně.
mladí vyrubali a starý tu nechali, ty jim nešli. Kolik jste měli, jak jste měli velkou zahradu? No velkou, asi 30 árů jsme měli zahradu, ale měli jsme tady tak 10 roků, 12 roků zasázený stromky, jabloně. A ty právě krásně rodili, když teda se museli ty alebrštice opustit. A ještě jsme tady měli jednu broskev. A když moje maminka dostala být v Mostě, tak jsme ji tam malovali. A přijel švára a říkal, babi, ta broskev vykvetla. A naše máma řekla, tak Edo, přivez mi sem valendu a já už tam nejdu. A odvahu jít do Albrechtic našla až v říjnu, celý léto tady nebyla. A to nebylo v dubnu. Tohle byla ulice plná domů? Jo, tady jsme bydleli my, Hroudovi, Pešťákovi. A my jsme byli teda poslední a na této straně bydleli nejdřív Baškovi, pak Hynešovi a tam Trnkovi. A do jakého roku jste tady bydleli? No my jsme tady až do úplného zbourání nebyli, protože můj muž je lesák a dělal po lesního vyřetíně. A ředitel nechtěl dát ten byt, který se uvolnil, protože ten polesný se odstěhoval na Šumavu, tak chtěl, aby jsme se tam nastěhovali. Tak jsme šli do Jiřetína a sem přišla sestra, to bylo v roce 72. Předpokládám, Albrechtice byla velká obec, vy jste tady měli školu? Měli jsme tady školu, jako malotřídku. Byla spojená druhá a čtvrtá a třetí a pátá. Ale první byla samostatně. Měli jsme tady bezvadného řídícího. To jsme jak dělali všelijaký vystoupení a ty jsme právě dělali v Pargatole na Jezeří. Ale potom, když se postavil kulturák v roce 56, tak dokonce hráli divadlo tady naši. My musíme taky zmínit Albrechtického dědouška. Co, čemu se tak říkalo? No to byl starý dub. Ano. Ale ten byl úplně jako tady odsuť, no možná kilometr. No. A byl na kraji parku Zámeckýho. A byl vlastně blízko takového malého statku hospodářského, tam bydleli Kubíkovi. A tam jsme si taky hráli. A k Albrechticím patřila ještě osada Jezeří. Osada Jezeří, ta byla krásná. To byly, jako, tam byla cesta, která vedla. Vlastně to je cesta, která tam ještě teď vede k zámku. Tak tam byly po obou stranách baráky. V posledním baráku bydlel lesní rada Henik a naproti byla krásná, říkalo se trojka, a to byla hájovna. To byla krásná budova. Ta schořela, no. A jinak tam bylo ještě. Tam jsme chodili cvičit. Tam byl pěkný dům patrovej, byla tam malá prodejna a velký sál a tam jsme chodili cvičit. Tam cvičila paní Žihlová. To byla teta toho Žihly, jak tady v Jiřetíně dělal všelijaký ty fotky, opravdu, já jsem se ho na to ptala, no. A stýkáte se ještě někteří takhle bývalí obyvatelé Albrechtic? Vítáte se s někým? No, řeknu vám, že smutný vždycky bylo, když někdo z těch albrechtických umřel, tak všichni albrechtický přijeli na pohřeb. A bylo to, no je to tak, no. Ty lidi se rozprskli, šli do Janova, do Mostu, do Chomutova. Albrechtice navždy zůstanou v našich srdcích a také v básni od Anežky Kejlové Loučení s Albrechticemi. Albrechtice, Albrechtice, co to s vámi dělají? Přišli jsme sem ze všech končin a vůbec se neznali. Teď, když jsme se pěkně zžili, domečky si opravili, tak se máme rozejít. Stěhují nás v paneláky, každého do jiné dálky, zas si máme zvykati, proč jen a zač pikati. Bagry uhlí odkrývají, srdce naše smutná jsou, smutně se i hory dívají, jak zeminu odhrnou. Zámečku na kopečku, kdo pak tobě uvěří, že pod tebou stála výzka a byla nám taky blízká, volala se Jezeří. Nás teď potká stejný osud, stěhujem se také odsud. Avšak v srdcích stále, Albrechtice milované, budou vždy a stále žít.